Jdeme na to. Druhý zápas čtvrtfinálové série Era Basketbal Nymburk proti NH Ostrava nám právě začalo. Hostující celek NH Ostrava se dostalo jako první tomu prvnímu útoku, ale Thailand Birds nám ukázal, proč si získal to ocenění, které si získal. Získává si vůbec první zisk v tomto zápase a rozjíždí tak první útok týmu Era Basketbal Nymburk. Vyšlo to na Jaromíra Bohačíka, ten se ale v tuto chvíli mýlil. Balón ale bude i přisouzen ještě jednou domácímu týmu, který tak bude moci napravit tuhle nepřesnou střelu. Jdeme na tom, nakonec je opět vyhozeno na Jaromíra Bohačíka. Teď už sledujeme Nigela Caesara, kterému byl ale balon téměř vypíchnutý. 6 sekund na zakončení má Stefan Brown. Tady to bude nejspíš one-on-one challenge, která nakonec ale vyšla na Ryana Holta a ten se nemýlí. Potvrzuje má slova z toho úvodu, respektive ještě z toho času během rozcvičení, když jsem o něm mluvil jako o skvělém trojkaři. Teď nám to dokazuje. Rovnou z úvodu zápasu si připsal první body. Jsou to vůbec první body v tomto utkání a zatím je to tedy po necelé minutě hře, po minutě hry 3-0 pro domácí tým. V zápětí si Jaromír Bohačík připisuje první osobní chybu. A Ostrava bude moci vyhodit. Lempotry, skvělý hráč, který brázdí taktéž české palubovky neskutečně dlouho. Hra 1 na 1, to je jeho disciplína. Různé pull-up jumpy za 2 body, zkrátka to on umí. Skvělý útočník, v obraně už zas tak skvělý není, ale rozhodně se nestratí. Teď už sledujeme Ryana Holta, který si chce připsat další body. To si teď sice nepřipíše, ale čekají ho 2 trestné hody, takže to bude moci napravit. Pojďme na to, Ryan Holt. Tak až na podruhé, co Holtovi vyšlo, takže pouze jeden trestný hod. Muž ročníku 2001, také poměrně ještě mladík, americký rodák, který měří 198 cm, teď ale nedokázal zastavit velice rozjetého LeQuincyho Ridoa. 4-2. Stefan Brown rozjíždí další nacvičený signál. Podívejme, jak Ostrava teď trošku zagresivněla obranu. Brown se ale dostává zpátky k balónu, teď je tam na výpomoc Ňádek, který teď ale chybí v podkošovém prostoru. Naštěstí pro Ostravu se velmi rychle vrátil pro balón a získal si ho zpátky. Teď už Svoboda, který posílá na Baileyho. Bailey, Ňádek, ještě extra pés na Otryho. Otry, krásný pump fake, ale v poslední chvíli ztrácí balón. To byl hezký útok Ostravy až do samého konce. Teď tu chybu ale trestá Ryan Holt. Ňádek, to je tvrdý borec, který se nebojí jakéhokoliv fyzického kontaktu. V tuhle chvíli to neměl úplně složité, snížil tak na 4-6 z pohledu hostujícího týmu Ostravy. Brown, Ňádek ho tam dobře pušnul, ale Brown si s tím nic nedělá. Ještě skvělá bojovnost Tylena Birdse. Následuje rychlá úprava palubovky, my už sledujeme ty první krásné akce, které nám nabídly muži na palubovce během začátku celého utkání. Je to 6-4. Stefan Brown už vyhodí nacvičený signál, vidíme, že Bohačík tam probíhá, balon by se ale měl dostat na Holta, ten se tam nedostal a Nigel Caesar naprosto volný se ocitl v podkošovém prostoru a se zakončením už si hlavu nelámal, přeci jen to měl už poměrně jednoduché. Tam to byl naprostý propad ostravské obrany, která si tak zkrátka dostala do svízelné situace. A hlavně v tuhle chvíli prohrává 8-4. Nyní si Caesar připisuje první osobní chybu a my už sledujeme Adrieho Baileyho, který bude střílet.
2 trestné hody. Jak už jsem zmiňoval, Bush, muž, který hrál v tom včerejším zápase opravdu skvěle, byl nejlepším střelcem svého týmu, 19 bodů, celková validita 25, získal 8 faulů, nahrál 3 finální přihrávky, které skončily košem a hlavně si zapsal i 10 doskoků, takže double jako hrom, klidně tam mohl mít s těmi přepsanými fauly, ještě triple-double, samozřejmě už to není tak oficiální, jak se to tak bere, ale takový poloviční triple-double, light verze, by se tomu samozřejmě říkat dala. Bailey skóruje. Snížil tak na 8-6 pro domácí tým. Ostrava teď celoplošný pres. Vytáhli obranu. Ryan Holt, který posílá extra pes na Bohačíka, ten si ho ale zavolal na rychlou clonu, vrací se balon Stephenu Brownovi, je to takový reset. Nová akce, nová situace, nový dech, který teď dostal do rukou Jaromír Bohačík. Ten už skóruje. Bohačík za 3 body a i tenhle borec je hned z úvodu utkání docela při chuti. Ryan Holt na 6 bodech, Bohačík na 3 a Caesar na 2. Teď si 2 připíše ještě Adrio Bailey, který tam nádherně podběhl celou nymburskou obranu a dokázal skórovat. 6,5 minuty zbývá do konce první čtvrtiny a Stephen Brown je opět úspěšný za 3 body. Tenhle americký rodák, malý muž, který je ale neskutečně rychlý a explozivní, zejména na balónu, je neuvěřitelně silný. To je životopis Stephena Browna, který teď ještě vybojoval útočný faul. No podívejme, jaké krásné chvíle teď tenhle americký rozehrávač zažívá. Tam za to mohl Rido, který si tam tvrdě pomohl ramenem. Samozřejmě bylo to trošku přísně odpískáno, ale nemůžeme absolutně nic namítat. Máme tu i střídání. Český reprezentant za českého reprezentanta. Takže odešel Jaromír Bohačík, kterého vystřídal Vojta Hruban. Pak je pryč z palubovky i Nigel Caesar. Poprvé dnes vidíme domácího kapitána Martina Kříže. Brown, další střela za 3 body, že by to znovu vyšlo, tentokrát, ale příliš krátký. Hňádek si bezpečně doskočil, u něj jsou 3 hráči, ale nic si z toho nedělal. Otry posílá na Michala Svobodu, Svoboda. Ne, přesně, to je škoda pro Ostravu, teď si to krásně získali, mohli z toho potrestat. Nyní musí ale opět čelit rozjetému Holtovi, který dává and one. Koč s faulem, Ryan Holt, který zatím hraje možná nejlepší první čtvrtinu v letošní sezóně, opravdu minimálně to, co jsem od něj zatím viděl. V takto krátké chvíli 8 bodů, to je skvělý výkon tohoto muže. Takže ještě jednou Američan Ryan Holt, který přišel do Nymburka ze slovenské Nitry. Tam si ho Nymburk všiml v rámci československého poháru, kdy pořadující mistři z Polabské nížiny porazili právě Nitru 113-59. Holt hrál proti týmu, ve kterém v tuhle chvíli je opravdu hezky se zapsal, Nymburku se zkrátka líbil. A tak je dnes v tomto tmavém dresu. My vidíme velké prostřídání celé sestavy. Je tu František Krylich, stejně tak i Ondřej Sehnal. Takže Francesco Tabellini neskutečně rychle točí svou sestavu, ale myslím si, že na headcoache Sršňů Písek Jana Čecha to ještě zdaleka nemá. Ten opravdu střídá co 15 sekund možná, tam je to neskutečně rychle a hráči s tím musí počítat. Krylich si rovnou po příchodu z lavičky připsal doskok, teď už posílá na Vojtu Hrubana, ten na Holta, Sehnal teď krásně se běhl, chtěl najít, těžko říci, jestli Martina Kříže nebo Františka Krylicha, muži tam byli v podstatě jeden s druhým ve svém stínu. Identický běh po koncové čáře, který předvedl Martin Kříž a František Krylich, bohužel pro domácí z toho nakonec nic nebylo. Respektive byla z toho ztráta, kterou už Ostrava trestá. Rido, podívejme, jaké dynamity má v nohách, rozběhl se směrem ke koši a připsal si faul. To byl takový taktický faul Vojty Hrubana, protože zastavit Rido, a to je v takovéhle rychlosti až nadlidský úkol. Tam by to bylo přečíslení 2-1, byl tam připraven ještě Adrio Bailey. Tahle americká dvojice by šla na Martina Kříže, těžko říci, jak by to dopadlo. Teď se ale hra trošku rozkouskovalo, Bailey dostává balón, ale je pušnutý Martinem Křížem, který si teď pomohl.
Sledujeme i jednoho z nejlepších trojkařů domácího týmu, J. Thomas Shumate, americký rodák, který je opravdu nejen skvělým basketbalistou, ale je i velice chytrým mužem. Dokazuje to i jeho kariéra na univerzitě, kdy získal mnoho ocenění, které sbírali skvělí a chytří sportovci, kteří neměli jen skvělé výsledky ve sportu, ale taktéž v těch, dá se říci, teoretických věcech toho učení. To je J. Thomas Shumate a je krásným důkazem toho, že basketbal je sport pro chytré lidi. Nyní už ale Svoboda, druhý Svoboda, který skóruje. Štěpán Svoboda s číslem 88. Teď trošku ukrojil z toho náskoku, který Nymburk má. 4 minuty a 38 sekund do konce prvního dějství dnešního zápasu. Je to 17-11 pro domácí tým. Další střídání. Ondřej Sehnal odchází, na hřišti je dnes poprvé i s 98. Jakub Tuma. Muž, který je odchovancem mládežnického programu na USK Praha. Tam odehráli několik mužských let a poté se vydal do Polavské nížiny ve Středočeském kraji. Jakub Tuma v Nymburce působí už několik sezon a myslím si, že je spokojený. Hruban, klasický jeho pull-up za 2 body z rohu bedny, jak se v basketbale říká. To je to, co hráč s číslem 77 na zádech prostě umí. Tam se téměř nemýlí. Je to stejné jako, jak já rád říkám, tradiční bendovka od Petra Bendy, neboli dlouhá dvojka, ze které se naopak Petr Benda nemýlí. Jakub Tuma teď na pozici 1 rozjíždí svůj první útok v dnešním zápase. Organizuje si celou hru, teď už si vyměňuje balón s Františkem Rilichem. Hruban se tam snaží nabíhat. Balón konečně dostává. Podívejme, Vojta Hruban. No, nedivil bych se, kdyby tohle v koši skončilo. Nakonec tomu ale tak není. Teď nás čekají 2 trestné hody, osobní chybu si připsal s 19. Mikuláš Čang, to je opravdu mladíček ročníku 2006, hráč na pozici 1, neboli rozehrávač, který měří 184 cm. Nyní už sledujeme ale Jakuba Tumu, který si prošel snad všemi mládežnickými reprezentacemi, nakoukl už několikrát i do té mužské. A opravdu je to skvělý basketbalista, který je s nymburským týmem tak trochu už spjat dlouhodobě. Tuma se nemýlí, proměňuje, zvýšil tak na 21-11 a poprvé dnes je dvouciferný rozdíl ve skóre. Lamp Autry teď zachránil tenhle balón od toho, aby šel na tu druhou polovinu, kam by si to samozřejmě Ostrava nepřála. A tohle už je to, o čem jsem mluvil. Lamp Autry hodně na balónu, ale teď nám ukázal, že i přihrávat umí. Adrian Bailey tohle neproměnil, to je škoda. Přeci jen tam byl v dobré pozici. Osobní chybu si připisuje Martin Kříž, pro něj už je to druhá osobní chyba. Zatím má dva fauly, jak Kříž, tak na druhé straně Rido. Nikdo jiný zatím z takových pomyslných problémech s fauly není, nicméně Tabeliny na to chce reagovat, stahuje jak Kříže, tak Rilicha. Dnes poprvé sledujeme i Matěje Svobodu, který přichází na hrací plochu sportovního centra v Nymburce a vystřídal i Nigel Caesar, který se vrací do hry. Caesar včera odehrál 10, respektive nastřílel 10 bodů, získal 3 balóny a 7krát doskočil. Opravdu skvělé statistiky, které Caesar ve včerejším zápase stihl za nějakých 20 minut, co na hřišti strávil. Nyní už ale Adrian Bailey. Bailey, který přišel ještě v roce 2024 do týmu Ostravy, snížil, respektive neproměnil, takže skóre stále zůstává 21-11. Teď už Lamp Autry, proti kterému stojí Nigel Caesar za 3 body. Velmi dlouhá trojka, která ale končí v koši. To byl David Škranc s číslem 12.
Tohle by mohl být ten impuls, který by povzbudil trošku Ostravu, která od začátku zápasu zkrátka strádá. Nymburk si ví rady. Pojďme zpátky do hry. Lempo, který se teď zhostil role dirigenta orchestru. Jménem Nová huť Ostrava opravdu tvoří hru. Teď už je to Škránc, posílá dál na Svobodu. Ten vrací Lembu Otrimu, proti němu je Svoboda. Podívejme, jak si Otry poradil se Svobodou. To byla míchačka. Samozřejmě driblerská míchačka, kterou si Otry vymíchal Matěje Svobodu, který to teď bude samozřejmě chtít vrátit. Bude to chtít vrátit, ale samozřejmě podle regulí. Tohle byla dobrá myšlenka, nahození na Cízra. Teď už souboj Svoboda Otry a Matěj Svoboda vrací úder. Podívejme na tenhle mini duel, který sledujeme na parketách sportovního centra v Nymburce. Teď už to je rozehrávač, o kterém jsem mluvil, s číslem 19 Mikuláš Čank. Mladíček, který se toho ale nebojí, opravdu drzí, snaží se tvořit hru. Není to jeden z těch borců, který by se radši schoval, zkrátka jde do toho a chce být vidět. Stejně tak je to i Bailey, který teď vyhazuje na Škrance extra pés a právě Čank to pálí za 3 body. Skoč s faulem, to není možné. Mikuláš Čank, tak jak kdyby slyšel má slova o tom, že je drzí, že se toho nebojí a je odvážný. Mikuláš Čank proměňuje trojku s faulem a bude ho čekat ještě jeden, jak já rád říkám, bonusový trestný hod, kterým se může se svým týmem přiblížit na rozdíl pouhých 3 bodů a tím pádem se Nová huť Ostrava dostane na dostřel několikanásobnému mistrovi Era Basketball Nymburk. Martin Kňádek přichází zpět na hřiště, my už ho sledujeme, muž, který je dlouhou dobu spojován, respektive byl dlouhou dobu spojován s týmem BK Opava, odkud přešel právě do Ostravy. Byl to takovýhle switch, který opravdu otřásl českou basketbalovou scénou. V tuhle chvíli Čank bohužel pro Ostravu neproměnil ten jeden trestný hod. Takže Nymburk pokračuje, minuta a 3/4 zbývá do konce první periody dnešního druhého playoff zápasu mezi Nymburkem a Ostravou. Svoboda posílá na Brauna, tento zvedá tak metr za trojkou, ale byl příliš nepřesný. Tenhle balon bude přisouzen ale Ostravě. Otry, proti němu František Rylich, tak na tenhle souboj se taktéž těším, protože Rylich je výborným obráncem. Nicméně dnes má opravdu těžký úkol v podobě Lemba Otryho. Výborný hráč 1 na 1, ale stejně tak je výborným střelcem Štěpán Svoboda. Muž na pozici křídla, který měří 194 cm a narodil se v roce 2000. Šumejt, sidestep trojka, to Šumejt umí a opět nám to dokazuje. J. Thomas Šumejt za 3 body. Běží nám poslední minuta první čtvrtiny, opět je na balónu Otry, který ale posílá na Škrance, za 3 body opět Svoboda. Svoboda se tentokrát ale mýlil, tak těch svobodů je dnes na hřišti mnoho. Doufám, že v tom nebudete mít guláš. Pokusím se vám to specifikovat co nejlépe, abychom tomu všichni rozuměli. Tohle už je Čank, který si krásným pumpfakem namazal na chleba Františka Rylicha a následně ještě schodil na Davida Škrance. Exkluzivní minuty teď hraje muž s číslem 19 v bílém dresu Mikuláš Čank, který se postaral o ten návrat Ostravy zpátky do sedla. V tuhle chvíli je to 26-24 pro Nymburk, oddechový čas, který si vzal Francesco Tavellini.
Hráči už se vrací zpět na hrací plochu. Ještě jednou 35,3 sekundy do konce první čtvrtiny. Edinburgh vede, ale už jen o 2 body. 26-24 i z toho důvodu si Francesco Tabellini vzal ten oddechový čas, protože Edinburghu se začínala trošku bortit půda pod nohama. Samozřejmě to je ideální příležitost pro Ostravu, která teď bude chtít ubránit. Chang proti Brownovi, to je také zajímavý souboj mladých talentů, ale Brown si s ním teď doslova do písmene poradil bez jakéhokoliv problému. Chang má 20 sekund na zakončení, musí si pomoct se škrancem, protože Nymburk začal zdvojovat při tom přechodu. Chang si už ale bere balon. 10 sekund má Ostrava, podívejme, jak tohle dopadne. Tam je to faul buď od Kňátka nebo Šumejta a vypadá to, že Šumejt si připisuje osobní chybu. Je to pro něj první osobní chyba v dnešním zápase. Muž s číslem 32 tak posílá Martina Kňátka na střelbu trestný hodu. A podívejme, tohle se samozřejmě nelíbí. Muž, který přicestoval do Ostravy 14.6.2024. Tedy Ostrava ohlásila tohoto ex-hráče Opavy. Takže ještě před sezónou, během té off-season, kdy týmy posilují, mění se trenéři, mění se hráči a mění se samozřejmě i taktiky a cíle na nadcházející sezóny. Kňádek se ale nemýlil, takže rozdíl je stále dvoubodový. Uvidíme, co poslední útok domácího týmu. 5 sekund na zakončení má Brown, Škranc proti Brownovi. Brown si s ním ale chce pohrát, hodně driblinků na místě. Brown ale nepřesný, tohle byl právo, platný airball, který vyslal tenhle americký rozehrávač. Máme tu 2minutovou přestávku, nicméně se 6 výhrami. Naštěstí potom se tak trochu probrali. Teď už se ale pojďme podívat zpět na sportovní centrum v Nymburce. Zde se schyluje k druhé části dnešního zápasu. Bohužel pro Ostravu Chang si i hned připisuje ztrátu. Sledujeme Sehnala, který naskočil do té základní sestavy do druhé čtvrtiny. Balon hodně rotuje okolo něho. Teď už ale Caesar, který na poprvé nebyl úspěšný ani na podruhé. Tam musíme pochválit práci Lemba Oltryho, který výborně ubránil, stál tak, jak měl a bez faulu dokázal ubránit svůj koš. Oltry, proti němu Holt. Holt je výborným obráncem, může nám to opět dokázat, ale Oltry jak kdyby se lekl. Radši to poslal na Baileyho, ten má 5 sekund na zakončení, i Bailey to umí hrát, i když ne úplně z driblinku, 3 sekundy. Tady už musí přijít střela za 3 body, která přišla, ale neúspěšně. To byl s 10 Matěj Snopek, ostravský hráč, ale na druhé straně Ryan Holt, který už je na dvouciferném bodovém účtu. 11 bodů má na svém kontě. Bailey našel krásně Chanka, ten ještě vyhodil dál a tohle je úspěšná střela. David Škranc opět je úspěšný. 30-29, tak podívejme, sledujeme opravdu zatím napínavé utkání, i když se musím přiznat, že bych to před zápasem úplně netypoval, ale jak víte a věřím, že i spousta ostravských fanoušků dnes na TV komu ví, Ostrava dokáže překvapit a dokáže překvapit velké soupeře, kteří proti nim stojí. I když se to v letošní sezóně úplně tak nedařilo, Ostrava má hráče a má perimetr takový, aby dokázali otočit celý zápas. Teď už ale sledujme Tylena Birdse, muž, který byl vyhlášen nejlepším obráncem v letošní sezóně. Stihl to, respektive tohle ocenění získal, i když má v úvozovkách pouhých 17 minut na zápas, což není mnoho času. A je to krásný důkaz toho, jak Tylen Bird dokázal přesvědčit všechny ty, kteří hodnotí tyhle kategorie, že i za 17 minut byl vyhlášen tímhle mužem, respektive obráncem roku. Tak nějak za ním byl i Viktor Pulpán, to je český hráč, který je také známý svou skvělou obranou. No ale teď, jak jsem povídal, tak Tylen Bird doskočil a dal ještě další 2 body, takže nejen obrana, ale i útok, to je jeho doména. Bailey. Tam to bylo trošku se štěstím, i když si Caesar hlásí o ten instant replay systém Belliniho, ale úplně neposlouchá, přeci jen v téhle fázi hry to možná je trošku zbytečné. O nic ještě za stolik nejde, toho času zbývá mnoho a Nymburk ještě k tomu vede o 4 body. To se ale může změnit, protože hostující celek Ostrava je
v útoku a Autry se rozhodl k téhle pull-up trojce, ta ale nenašla to, co měla, což znamená oranžovou obroučku. Teď už je tu Sehnal, který tam, já už jsem myslel, že to bude na Jaromíra Bohačíka, omlouvám se, ale Sehnal ho tam neviděl. Koho ale viděl, to je Thailand Birds. Holt. Bohačík staví slonu, Holt vrací Birdsovi, nádherná, tomu říkám tiki taka, ťuk ťuk, ale koš z toho nepadl ani od Ondřeje Sehnala, to za 3 body. Tohle byla škoda. Až volejbalově si přihrávali nymburští hráči, byla to radost sledovat ten posun balónu. Tady výborná obrana Nigela Caesara, který ale dostal nějaký hit do obličeje, vypadá to, že do oka. Zkrátka střet dvou Američanů, Adrio Ramon Bailey, ročník 1997 Američan, no a Nigel Caesar, ročník 2000, taktéž Američan. Muži, kteří hrají na podobných pozicích, se teď střetli. A myslím si, že oba dva borce to zkrátka bolelo. Tuma, teď už Bohačík. Holt tam pomáhá clonou. Jaromír Bohačík tenhle pull-up svou levačkou ale nedokončil, respektive nedokončil ho úspěšně, 33-29. Tohle už je Matěj Snopek, který posílá na škrance. Teď je to Autry, proti němu je Martin Kříž, uvidíme, co Autry bude chtít vymyslet. Volá si tam Baileyho, ať jde hrát post-up game proti Tumovi, to je mismatch. Teď je to ale Škranc, který pálí za 3 body, Bailey doskakuje. Autry nerozhodl se k rychlé střele, ještě posouvá na škrance, ten ale neproměňuje. Tohle jsou chyby, které by mohly na konci zápasu Ostravu opravdu mrzet. Výborná práce Autryho, Kříž nedokázal zpracovat tuhle přihrávku. Autry, proti němu je Tuma, Autry bude chtít hrát opravdu mnoho driblinků, ale ty samolepky jsou zkrátka zrádné. Říkám to velmi často, ale Autry z toho dokázal vytěžit, ale ještě lépe. Ryan Holt blokoval. Tohle byl opravdu neskutečný záběr, který jsme mohli vidět od Ryana Holta, který blokoval nekompromisně svého hráče. Podívejme se ještě na to. Reinhold fantasticky načasoval a Škránc se zkrátka dostal do úzkých, ze kterých už vybruslit nedokázal. Krásný highlight dnešního zápasu, který jsme měli možnost sledovat. Je tu ještě oddechový čas, dobíhá tam i Snopek, bere si ho head coach hostujícího týmu Adam Choleva. Oddechový čas Ostravy končí. Mluvil jsem o tom, že na začátku v té základní části to nebylo už tak skvělé, nicméně v nadstavbové části si Ostrava výrazně polepšila, vyhrála 9 utkání z 12 a první místo v té nadstavbové skupině A2 si vybojovala na poslední chvíli nad Pardubicemi a tím pádem v uvozovkách vyhrála jako soupeře do předkola poslední tým z A1, tím byl tým USK Praha. Pardubice dostali Olomoucka, to byly dvojice, které hrály to předkolo, o tom už jsem mluvil. Teď už se ale vraťme zpátky do hry, protože je tu Bohačík, je tu i Kříž. A Bohačík, ale taktéž zblokovan Škrancem, tak nejdřív blok Škranc dostal, následně ho rozdal. Výborná práce Ostravy. Pokračujeme ve hře, 33-29, zbývá 6 minut do konce druhé čtvrtiny a s ní samozřejmě i první poločas, který bude končit. Tam je ale ještě daleko, pojďme se podívat na Thailand Birdse a jeho hra 1 na 1, která
která ale neskončila úspěšně. Birds nedokázal skórovat, teď už je to Bailey, který se stal převozníkem balónu přes půlíčí čáru. Podívejme, Rido. Dlouho jsme o něm neslyšeli, přeci jen musel střídat, má 2 fauly. Muž, který je jedním z nejlepších hráčů Ostravy. Teď sice nedokázal skórovat, ale budou ho čekat 2 trestné hody. Se můžeme podívat na tohoto muže, který zapisuje 15,9 bodů na zápas, samozřejmě v průměru. Hodně fauluje, 3,5 faulu na zápas, což se stává, že už několikrát se vyfauloval. V dnešním zápase k tomu nechci říkat, má nakročeno, ale už má přeci jen 2 fauly. Na druhou stranu 4 fauly v průměru získává. Co se týče asistencí, 4,2 asistence a doskakuje 6 balónů na zápas. Poprvé dnes přichází s 53 i Adam Ivánek. To je mladý hráč, který prošel tou mládežnickou částí, také v týmu Ostravy, hráč ročníku 2004, který hraje na pozici 3, ale dokáže se přetvořit i na pivota, má totiž 203 cm. Takže taktéž univerzální hráč, který už teď stojí proti Vojtovi Hrubanovi. To je opravdu souboj generací. Ivánek teď ale dobře zastavil. Výborná práce Ostravy. Chang si nevěřil hrát na JTho Shoemata, radši posílá na Baileyho. Tam je ale těsně Martin Kříž, to je opět ten souboj, který sledujeme dnes. Ale František Relich vystihl tuhle přihrávku. Převáží balón, tam je u něj s 20 Michal Svoboda. Balón se ale posouvá dál na tůmu, tohle už je Kříž, který si nejprve našel kontakt s Baileyem, až poté šel do zakončením a jeví se to jako ta nejlepší možnost, protože z toho jsou 2 body. Chang odvážně přes levou stranu dokonce koš s faulem tohoto mladíka. Ještě jednou bych rád připomněl a hlavně pochválil i tady pro vás na internetové platformě TV.com Mikuláše Čanka, protože tenhle borec s číslem 19 na zádech je ročníku 2006. Takže opravdu jeden z těch mladších hráčů, kteří v KNBL hrají. A co je dobré, tak v KNBL už je takových mladíků velká spousta. Napadá mě třeba Pepa Svoboda z Písku, který stál za obrovským obratem v prvním zápase playoff, který Písek hrál na domácí palubovce proti Válečníkům z Děčína. Tam jsem měl možnost být a Svoboda byl opravdu tím strůjcem toho obratu, protože Písek snad celý poločas tahal za kratší konec lana, poté dal Svoboda ale 3. Děčín si vzal oddechový čas a i po oddechovém čase Písek skóroval, no a od té doby se mince otočila a Písek nakonec tenhle zápas dokázal zvítězit. Byla to neskutečná atmosféra a chtěl bych, pokud třeba dnes nějaký fanoušek Písku kouká, pochválit celý zimní stadion v Písku, protože tam to žilo. A těším se na tu Game 5, která se bude hrát také v Písku. Nicméně nemůžeme předbíhat a musíme si připomenout, že i dnes Písek hraje společně s Děčínem 3. zápas playoff finálové série. V tuhle chvíli je to tedy 1-1 na zápasy. Dvě následující utkání se budou hrát v Děčíně na Maroldovce a uvidíme, jak to dopadne. Je to opravdu nevyzpytatelné a proto dnes v 18:00 laďte TV.com a sledujte i tuhle sérii. Teď nám uteklo pár akcí, věřím, že vy jste je sledovali a můj komentář nebyl potřeba, ale teď už se i já vracím zpět do hry. Rido opět nebyl úspěšný, ale je tu ne koš s faulem, je to technický koš. Tím zamícháním, samozřejmě gestikulací zamíchání, jeden ze sudích označil tento koš za technický, takže platit bude. Těžko říci, komu bude připsán, jestli Ivánkovi nebo Ridovi. To je ale ve výsledku jedno. Co je důležité, je to, že Ostrava vede 37-35. Kdo by to byl řekl, i když v tom včerejším zápase rozdíl o poločase byl pouhé 2 body. Takže vidíme možná dnes podobný scénář. Teď už je to Vojta Hruban, český reprezentant, taktéž odchovanec programu USK Praha, který skóruje i přes faul. To vypadá na nějaký nepříjemný střet.
Opět je pískáno. Tam to bylo trošku nejednoznačné, ten verdikt. Každopádně skóre je srovnáno 37-37. V tuhle chvíli byl odpískán faul jednomu z domácích hráčů. Sledujeme další útočné snažení. Tohle je Chang, teď už Kňáry, který ale vrací Changovi, tento rychle zvedá za 3 body. Tohle ale nebyla přesná střela, Changovi se balon vrací zpět, balon do rukou a Chang z levé strany pravou rukou dokázal skórovat. Tak na tohohle hráče se pojďme zaměřit, protože dnes hraje skvěle, dostal se na žebříček nejlepšího střelce Ostravy. Společně s tím je tam i David Škránc, oba dva borci mají po 8 bodech. Na straně domácích je jediným výraznějším střelcem Ryan Holt, který je na 11 bodech. Za ním už jsou všichni s 5, 2, 3 body na svém kontě. Bílý hráč, respektive hráč v bílém dresu s číslem 20, to je Michal Svoboda, si připsal už 3. faul. 3 fauly má i Snopek, takže tohle jsou jediní 2 hráči, kteří by mohli být v tom potenciálním problému s fauly. Teď už tedy Jakub Tuma. Nymburk vytáhl obranu, tam není úplně cílem získat balon, spíše zpomalit. Přechod přes půlící čáru, myslím si, že to se povedlo, i když si to Nymburk trošku zkazil v té poslední chvíli, kdy si připsal faul Stephen Brown. Pro ně je to první osobní chyba v dnešním zápase. Nicméně oba dva týmy už mají 5 týmových faulů, takže všechno se bude házet. Teď už sledujeme Kuláše Chanka, který se bude moct dostat na dvouciferný účet. Pokud samozřejmě promění oba dva trestné hody. Chang je opravdu úspěšný, stejně tak jako Holt už je na dvouciferném účtu. Holt 11 bodů, Chang je na 10 bodech. Zatím hraje skvělé utkání a je jednoznačně tím strůjcem toho obratu, kdy Ostrava je ve vedení. To se teď ale mění, protože je tu další, jak já rád říkám, Hrubanovka a Hruban už musí spěchat zpátky, kde dobře ubránil Ivánka. Tohle bylo obětavé. Nejenže Hruban skóruje, ale plnou parou před se vydal ke svému koši, kde dobře ubránil hráče s číslem 53 Adama Ivánka. Hra nohou. A byl tam opět Hruban, který si teď vyzkoušel jiný míčový sport jménem fotbal. Takže na útočné polovině pokračuje hostující celek NH Ostrava. Lemp Otry, o tom jsme dnes ještě tolik neslyšeli, zatím je na 2 bodech, není úplně výrazným hráčem. Rido, ten je na tom dost podobně, i když ten už má 5 bodů na svém kontě. A je to zajímavé, protože to jsou 2 nejdůležitější hráči. Jsem moc nepochopil, na co Martin Kňádek čekal, tak či tak je z toho ale hra přes půl, což je zakázáno v basketbale.
Stephen Brown, tam je Nigel Caesar na pomoc slonou, ta se nakonec neuskutečnilo. Stephen Brown, ale sidestep, respektive step back trojka, kterou ale neproměnil. Čas na správném místě byl však Nigel Caesar, který si připsal další 2 body. Stephen Brown, individuální akce od koše ke koši, která ale neskončila úspěšně pro něj a pro domácí tým. No a právě domácí Nymburštílvy zatím vedou minutu a 39 sekund do konce poločasu 43-41. Tabellini teď úplně nesouhlasí s tímhle verdiktem, který byl odpískán v minulých chvílích. Signalizuje si, že chce použít tu challenge, instant replay systém. Uvidíme, jestli mu to sudí umožní. Ještě krátká porada. A je tu technická chyba pro Tabelliniho. Takže nejdříve odpískaná technická chyba a následně opravdu bude použitý instant replay systém. V tuhle chvíli oba dva trenéři budou chtít využít takovému neoficiálnímu oddechovému času. No a jedna ze sudích, Veronika Vávrová, už jde se svým kolegou k tomu tabletu, kde je operátor provede minulými chvílemi a zhodnotí se celá situace znova a my máme tu možnost to sledovat společně se sudími. No, během toho, co se budeme koukat na opakovaný záběr, tak se můžeme porovnat sestavu Nové Huti oproti minulému zápasu s Nymburkem, který se hrál vůbec jako poslední v roce 2024 a staly se tam takové malé změny. V lednu přišel rozehrávač Rido, který nahradil Majerčáka a Sidera Vičuse a propracoval se opravdu na nejlepšího střelce Ostravy, okolo 16 bodů, o tom už jsem mluvil. Je druhým nejlepším hráčem na doskoku, 6 doskoků, hned po Bailey, který má o něco více. Je druhým nejužitečnějším hráčem Ostravy po Otrym a je také nejlepším v počtu asistencí na zápas, okolo 4 finálních přehrávek, které končí v koši. Před nadstavbou postihl Ostravu ještě Srb Darko Balabán, nicméně ten v kádru není, tudíž do dnešního zápasu už nezasáhne. A nesmíme zapomenout ani na Michala Svobodu, to je nejužitečnější Čech v kádru sestavy Adama Cholevy. Takže verdikt nebyl učiněn ve prospěch Tabelliniho, takže teď už trestání technické chyby. Lamp Otris je odstřílí, ale neproměňuje. Teď už se bude házet za ten foul, který tedy způsobil Ryan Holt. A byl to foul na Adria Baileyho, takže ten si odstřílí 2 trestné hody. Bailey úspěšný.
Bailey, který minulou sezónu strávil v dresu Olomoucka, tam patřil opravdu k oporám. Za 30 minut v průměru na hřišti doručoval 14 bodů na zápas. Před sezónou se tedy dostal do týmu Ostravy a i tam, jak už jsem zmiňoval, je skvělým hráčem. Stefan Brown si teď pohrál s Mikulášem Čenkem a následně skórovat nezvládl. Doskok už si vzal Rido, který hrál třeba i v Bulharsku, ale samozřejmě odehrál mnoho i na univerzitě. Teď krásné vyhození, extra pés na Kňátka, ten si vyvěsil Holta, Otry, Bailey. Tak tohle je rychlá spolupráce, která ale nekončí košem. Končí dokonce útočným faulem. Tohle je obrovská škoda pro hostující celek NH Ostravy, protože tohle mělo skončit košem, tohle byla nádherná akce. Reinhold teď připraven na čáře trestných bodů. V Evropě působí Holt první sezónu a právě za Nitru, odkud přišel do Nymburka, hrál 28 zápasů s průměrem 9,4 bodu, 4,7 doskoky na zápas. Předtím, než se vydal do Evropy, tak nastupoval v druhé divizi té univerzitní ligy ve Spojených státech NCAA. Poslední minuta nám běží z prvního poločasu. Vraťme se zpět na hrací plochu. Cheng spolupracuje s Bailey. Tam se mu hýbe Rido, který se ale nedokázal uvolnit. Teď už ano, Rido pálí, ale je tam útočný faul Adria Baileyho. Těmihle chybami si Ostrava trošku ten herní projev kazí. Tohle byl možná trošku zbytečný útočný faul, který byl na Jaromíra Bohačíka. Ještě vysvětlování Bohačíka s Bailey, protože tohle byla opravdu agresivní věc. Sudí celou situaci ještě hlídají, aby nedošlo k nějakým nepříjemnostem. To bychom opravdu nechtěli. Souboj Bailey, Bohačík. Myslím si, že bude ještě pokračovat v následujících chvílích. Celou situaci sudí ještě prověří. Tam byl kontakt do obličeje. Nebylo to úplně úmyslné podle těchto záběrů, ale zkrátka proběhlo to. Těžko říci, z těchto záběrů se to bude těžce posuzovat. Samozřejmě byl učiněn nějaký verdikt, který byl faul útočný Baileyho. A pokud nebude úplně jasný a průkazný důkaz, že ten faul byl jiný než normální, tak zkrátka platí ten výchozí verdikt, který je v tuto chvíli normálním faulem. To se rozhodne za několik málo chvil. Tak ano, posouzeno jako nesportovní chyba. Tak či tak Bailey má na svém kontě 2 fauly v dnešním zápase.
rozdíl bude už jen v tom, že si Bohačík odstřílí trestné hody a poté bude mít Nymburk ještě balón na své straně. Bohačík, který je s Ostravou taktéž spojován, je 100% na téhle šestkové zastávce. Dlouholetý člen české basketbalové reprezentace, je opravdu důležitou osobou. Posílá tak vedení opět výrazně na stranu Nymburka. 47-43. Bohačík ještě má k dispozici tuhle 3bodovou střelu. Bohačík ale nepřesný. Matěj Svoboda skvěle vybojoval ještě útočný doskok teď. Jen tak Bohačík zachytil balón. 8 sekund na zakončení má Ryan Holt, ale volí tuhle střelu za 3. Ta opět neskončila v oranžové obroučce, takže půl minuta zbývá do konce druhé čtvrtiny. S ní je tedy do konce prvního poločasu. Adrian Bailey, proti němu stojí Matěj Svoboda. Chang si došel pro ten hands-off. Teď už Kňádek. Souboj tvrdých hráčů, který ale Kňádek prohrává. Tam pomohl Ryan Holt, který už posílá Tylana Birds'e. Do rychlého protiútoku a je z toho technický koš. Tam totiž při tom pokusu Bailey zatáhl za síťku nebo za obroučku. Takže automatické 2 body pro Birds'e a ještě k tomu byl s faulem, takže je to vlastně takový end one. Čeká nás ještě jeden trestný hod v podání Tylana Birds'e. Birds, který byl lídrem Univerzity Barry, v tomhle posledním roce na univerzitě zapisoval 19,4 bodů, 9 doskoků, necelé 3 asistence a ještě k tomu 1,5 bloku na zápas. Byl zvolen do nejlepší 5 celé konference. No a po téhle štaci zamířil přes velkou louži, jak se říká, do Evropy, kde začal v gruzínské lize za Titeby. Poslední sekundy, Jaromír Bohačík, teď už Stephen Brown bude chtít hrát sám, Stephen Brown ale nezakončil, je tam ještě faul, který byl odpískán Ridovi, opět tam byl Jaromír Bohačík, který dnes trošku trpí, zejména v té fyzické rovině. Dostává jeden hit za druhým a samozřejmě nepříjemná chvíle. A Ridovi se to samozřejmě nelíbí. Ještě aby odpískal třetí faul v dnešním zápase. Jaromír Bohačík ale na poprvé nebyl úspěšný. Uvidíme, co druhý trestný hod, nicméně po něm bude mít Ostrava 3,9 sekundy na to, aby se alespoň pokusili vystřelit. Bohačík z druhého trestného hodu úspěšný. Rychlé střídání, samozřejmě taktické. František Kilich je výborným obráncem a bude se snažit zastavit rozjetý vlak se jménem Nová Huť Ostrava, která v tuhle chvíli necelé 4 sekundy do konce ztrácí 7 bodů. Pojďme na to! Nikdo se ale neuvolňuje, Rido nakonec dostává balon, Chang ho dostává zpátky, Mikuláš Chang je v problémech a tady už se nic nestane. Výborná obrana týmu ERA Basketball Nymburk. Vy teď ale nikam neodcházejte, protože následuje poločasový program. Nicméně po prvních 20 minutách hry Nymburk zatím poráží Ostravu 50-43. Je to tu, domácí tým vyhazuje a tím zahajuje druhou polovinu dnešního zápasu. Domácí jsou v sestavě Hruban, Brown, Holt,
Caesar a Thailand Birds. Hostující celek po bílých dresech jsou v sestavě Chang, Autry, Škranc, Bailey a také Rido. Takže oba dva týmy naskočily v podstatě do nejsilnější sestavy a s tou chtějí zahájit druhou část dnešního zápasu. Je tu první faul v druhém poločase, připsal si ho David Škranc, pro kterého je to taktéž první osobní chyba v dnešním zápase. Brown našel Hrubana, proti němu stojí Chang. Chang si s ním ale poradit nedokázal a Hruban si zase nedokázal poradit se zakončením koše. Nepadl. Škranc, Chang za 3 body rovnou takhle z první to pálí a skóruje. Dostal se na 13 bodů a myslím si, že tohle bude nějaký jeho osobní rekord. Jdu vám to zjistit, nemějte strach. Thailand Birds, Ryan Holt, ani jeden z nich to nedokázali. Velký souboj na zemi, Holt ale dokázal získat balón a Caesar už potom na kročení chtěl jít do zakončení, ale taktéž neskóroval. Tak omlouvám se, Mikulášovi Chankovi jsem trošku křivdil, protože jeho rekord v bodovém přídělu je 21 bodů proti GBA Frukošulc Jindřichův Hradec. Tenhle zápas se hrál 11. ledna 2025. Pro Ostravu to byl vůbec druhý zápas v novém roce. No a Chang hrál necelých 30 minut. Ty jeho body už jsem zmínil, ale také 6 doskoků doskočil. A celková validita byla 26, což je skvělé. Technická chyba udělená trenérovi Cholevovi. Takže na technické chyby je to vyrovnané mezi dvojicí trenérů. Pojďme na to, Lamp Autry rozehrává balon. 51-46 pro domácí celek, Rido už bude chtít také trošku přispět bodově. Tohle už je Autry, který to pálí za 3 body, ale neúspěšně. Caesar, tohle už je Hruban, který se nerozhodl jít do rychlé fast break střely. Nakonec klasická střela z odskoku, kterou ale doskakuje Nigel Caesar, ten už skóruje. Škranc s handoffem našel Lemba Autryho, ten už posílá na Chanka. Bailey, proti němu je Nigel Caesar a je tu faul na Tak není to faul, omlouvám se. Porušení pravidla o krocích Adria Baileyho. A je opět pískáno. Osobní chyba byla připsána Škrancovi. Ostrava teď zažívá nepříjemné chvíle, protože to je jedna negativní statistika za druhou, ať už to jsou fauly nebo ztráty. Teď se jim nedaří, je na nich taková deka, která na ně spadla, tak doufejme pro Ostravu, že tuhle deku dokáží zase sundat pryč. Další faul odpískán. Tentokrát by to měl být asi Rido, který tam zatáhl. Tak omlouvám se, nebyl to Rido, ale byl to Vojta Hruban, který udeřil Ridoa do hlavy. Alespoň podle toho prvního výchozího verdiktu sudí, kteří ho ale budou ještě zpětně kontrolovat v rámci Instant Replay systému. Takže opět zasáhne tenhle. Ale nová vymoženost, která už samozřejmě zas tak nová není, protože je tu s námi už dobrých pár sezon. Názory na ní se liší, ale už několikrát nám tahle technologie pomohla a dokázala rozuzlit i nerozluzitelné momenty a situace. Nicméně Rido je dnes trošku nevýrazným hráčem. On je opravdu nejvytěžovanějším, respektive je v trojici nejvytěžovanějších hráčů Ostravy, kdy úplně nejvytěžovanějším je Lamp Autry, 30,5 minuty na zápas. Rido má jen o minutu méně a pak je tam ještě Adrio Bailey, ten má 28,4 minuty na zápas.
Zřejmě jste si možná mohli všimnout, že do dnešního zápasu nezasáhl Dominik Heinzel, který je také důležitým hráčem Ostravy, ale dnes hráčům nepomůže. A podívejme, odpískaná nesportovní chyba i na druhé straně, takže sudí teď trošku kompenzují celou hru. Tahle chyba byla odpískána Vojtovi Hrubanovi, pro kterého je to druhý faul tedy v dnešním zápase a trestat ho bude chtít Rido. Rido úspěšný. Takže ještě 1-6, protože bude mít Ostrava ještě balón k dispozici. Po necelých 2 minutách hry v rámci druhého poločasu je skóre s rozdílem 5 bodů 53-48. Ostrava je teď z důvodu nesportovní chyby ještě na balónu. Chang už si bere balón. Podívejme, další faul, který je odpískán tentokrát Tylenu Birdsovi, tak ta flow je teď hodně rozkouskovaná, sudí nastavili opravdu přísné verdikty, ale na obou stranách stejně nutno říci. I o tom je ta role rozhodčího, zkrátka tvořit tu náladu, ve které se celý zápas bude táhnout. Tohle už je Chang s tímhle floutrem na pravou ruku. To byla dobrá akce Mikuláše Chanka. 53-50, rozdíl 3 bodů. Tohle už je Stephen Brown, který bude chtít hrát sám. Stephen Brown ale hledá, komu mohl přihrát. Nakonec je to Tylen Burns, který měl rychlejší nohy než ruce. Stephen Brown chtěl faulovat Autryho, pískáno však nebylo. Lampotry, proti němu je Ryan Holt. Lampotry si s ním chce pohrát, Autry na střed hřiště a Lampotry úspěšný! Antoine tím pádem už téměř dorovnal celé skóre 53-52. Je opět srovnáno, naprostá plichta, jak se říká ve sportu, 53-53. Vojta Hrubán faulován. Opět u toho byl Lem Autry, který je teď vidět poměrně často. Těch faulů je odpískáno opravdu mnoho, tím, že Ostrava nehraje s tak široké rotaci, tak tam by to mohlo mít kritické následky. Tohle už je Stephen Brown, který nám ukazuje své driblerské schopnosti. Vojta Hrubán, tam je dole Nigel Caesar, který ale nedostal balon. Dostat ho ale chtěl a Rido si připisuje 4. osobní chybu. Opravdu už jeden negativní hvizd a Rido je, jak se říká, ve sprchách. Dnes hraje tvrdý basketbal, hodně mimo pravidla, omlouvám se. Nicméně pro Ostravu je to 4. týmová chyba, takže se házet ještě nebude. Nymburk pokračuje na útočné polovině. Stephen Brown. Tohle je Nigel Caesar. Stephen Brown se nerozhodl k rychlé střele za 3 body. Brown po koncové čáře a Stephen Brown je úspěšný. Individuální akce tohoto amerického rozehrávače. Autry. Proti němu je Vojta Hrubán. Autry dlouhé a silné driblinky, které nakonec došly až na Adria Baileyho, který dostal tuhle přihrávku. Z odskoku rovnou za 2 body chtěl skórovat a byl dokonce faulován. Individuální akce i tohoto amerického pivota. Adria Bailey, koš s faulem a čeká ho ještě jeden trestný hod.
Bailey ale neproměnil, stav je tedy vyrovnaný. 55-55, 6,5 minuty zbývá do konce třetí čtvrtiny. Stefan Brown na balónu, opět se stává tím playmakerem, tvůrcem hry, organizuje si celou svou pětici, nakonec ostatní hráči ale nepotřeboval, skóruje, opět je to za 3 body a posílá tak Nymburk do vedení. 58-55. Na druhé straně velmi rychlá odpověď Davida Škrance, podívejme na tuhle sekvenci. David Škranc vrací stejnou mincí. 2 rychlé trojky v krátkém časovém sledu. Podívejme, jak ta energie a tempo hry stoupá. Caesar posílá na Bohačíka. Pomáhá si clonou, nakonec je to Brown, který ještě vyhazuje ven na Bohačíka. Bohačík za 3 body, Jaromír Bohačík a jeho šťastná levačka. Třetí rychlá trojka v opravdu krátkém časovém úseku. 61-58 pro domácí tým. Škránc a jeho kolegové budou chtít odpovědět. Tohle bylo takový krátký výpich. Rido odchází na střídačku, zatím má 4 fauly a 7 bodů na svém kontě. Nejlepším střelcem je Mikuláš Čang, který už je na 15 bodech, závisuje David Škranc s 11 body. Škranc je teď na balónu, můžu poslat další trojku, ale tohle je airball. Bailey tam chtěl ještě zachytit tuhle střelu, to se mu ale nepodařilo. Brown, Holt. Ryan Holt na střed hřiště zastavuje a zkouší tuhle střelu za 2 body, ale tohle bylo velmi nepřesné. Naštěstí tam byl včas Stefan Brown, který poslal na Caesara, ten až z druhé situace, druhé šance dokázal zakončit. Svoboda, Audrey. Rozdíl je 5 bodů. Ostrava chce skórovat. A samozřejmě to i potřebuje. Nejlepší český hráč dresu Ostravy je na balónu. Svoboda, sidestep, střela za 2 body, která našla cíl. Skončila v oranžové obroučce. Velmi těžká a technicky náročná střela, kterou teď poslala Svoboda. Na druhé straně ale rychlá odpověď podání Stefana Browna. Tohle donutilo hostujícího trenéra Adama Cholevu k oddechovému času. Oddechují čas Adama Cholevy je u konce a právě hostující tým je na balónu. Mají k dispozici následný útok, který řídí Rido. Ten je ale opravdu v nepříjemné situaci. Má 4 fauly na svém kontě a jakožto vele důležitý hráč ostravského týmu musí být trpělivý a nesmí se nechat vyfaulovat. Ostrava na něj přeci jen spoléhá, to sestava dnes není bůh ví jak široká. A proto záleží na každém jednom hráči. Rido, že by se konečně chytil. Ne, příliš krátká střela, kterou vyslal tenhle americký guard. Bohačík posílal na Svobodu, ale Svoboda ztrácí balón. Bailey rychle spěchá na druhou stranu, ale v zápětí taktéž ztrácí. 2 na 1, situace Bohačík, Šumejt na Audreyho a nakonec je to Šumejt, který z levé strany pravou rukou úspěšně skóruje. Byl spáchán na Michala Svobodu.
Hráč ročníku 1999. Nižší křídlo, které měří 190 cm. Nejvytěžovanější Čech v kádru Ostravy. Svoboda Michal v průměru zapisuje 13,1 bodu na zápas. A trestné hody střílí s úspěšností 71%. A tady si trošku přihorší. Na hřiště je František Rylich, kterého sledujeme na pozici 1. Zeskočil tam za Stefana Brauna. Dlouho jsme neviděli Ondru Sehnala. Teď už ale je Matěj Svoboda, který posílá na Bohačíka, dole je kříž. Tohle bylo zbytečné. Michal Svoboda chtěl faulovat už dřív. Ale je z toho koš s faulem. Nymburk z ničeho nic. Opět vede. 67-61. Ještě se to může zvednout, protože Martin Kříž má k dispozici ten jeden trestný hod. Nymburk stále pokračuje, teď je to dlouhé útočné snažení, kterému musí ostravští hráči čelit. Samozřejmě fyzicky náročné, když jste uzavřeni na své obranné polovině a nemůžete s tím nic dělat. Výborně, teď Edrio Bailey, který získává balon. Chtěl to poslat na Rido a podívejme tu obětavost Františka Rylicha. Tenhle balon bude podle sudích pro Nymburk, ale z mého pohledu se to tedy zdálo trošku jako poslední kontakt právě od Rylicha. Podívejme se na to ještě jednou, máme tu výhodu. No, těžko říci. Nedokážu určit, nicméně Choleva to možná viděl lépe než my u televizních obrazovek. Byl k tomu přeci jen blíže, takže si zkušeně vzal tu Coaches Challenge, kterou chce oponovat tomuto výroku a bude se snažit o to, aby bylo rozhodnuto v jeho prospěch. Těch kamer není úplně dostatek v tomhle úseku, v téhle oblasti palubovky, takže těžce se to bude prokazovat. Jestli to náhodou nebylo ještě od nohy Františka Rylicha. Nicméně musíme určitě pochválit obětavost obou borců za to, jak se vrhli po balónu, jak František Rylich, tak David Škránc. Teď jsme sledovali trošku šílenější část v posledních chvílích. Balón létal z jedné strany na druhou, hodně ztrát, hodně nepřesností. Téhle chvíle už je rozhodnuto a balón je tedy přisouzen opravdu Nymburku. Takže žádné změny v tomto verdiktu nebudou, tudíž Choleva tuhle head coach challenge v podstatě prohrál, i když se to tak brát úplně nedá. Tak či tak, 3 minuty a 28 sekund do konce třetí čtvrtiny. Nymburk vede 69-61 a ještě k tomu všemu má balón. Opět to vede tenhle útok František Rylich, který už kombinuje se Svobodou, tam probíhá Bohačík, nakonec se otevřel naprosto volný Martin Kříž, který skóruje z levé strany tak, jak to má Kříž rád. Kapitán domácího týmu je na 6 bodech, rozdíl je dvouciferný. Škránc kombinuje s Rido,
ten má 7 bodů. Riddle zkouší na levou stranu, ale byl dobře ubráněn. Bailey také nedokázal skórovat. A tohle bude balón pro Erra Basketball Nymburk. A opět Martin Kříž a opět z levé strany. Vděčně děkuje Bohačíkovi za krásnou asistenci, kterou posílá Nymburk do vedení o 12 bodů. Tak tohle jsou klíčové momenty pro Ostravu, protože jestli s tím brzo něco neudělají, tak už by mohlo být klidně rozhodnuto. No a nevypadá to dobře. Hodně individualistický basketbal, který Ostrava hraje. Samozřejmě američtí hráči chtějí být těmi hrdiny, kteří otočí zápas zpátky na stranu Ostravy. Ostrava na útočné polovině pokračuje. Bailey proti němu JT Shumate. Tam je Bailey v trošku kilové výhodě. A Bailey vybojoval alespoň 2 trestné hody. Byl to totiž střelecký faul. Října přišel Trio Bailey do Ostravy, takže ještě během letošní sezóny nebyl úplně od začátku a vystřídal hráče, kterému se úplně nedařilo po 4 zápasech, co v Ostravě odehrál Khalil Thomas. Tak právě Bailey ho nahradil. Thomas se Ostravě úplně nelíbil. Myslím si, že s Baileyem si ale trošku pomohli. JT Shumate, víme, že tohle on umí. Velmi dlouhá střela za 3 body, která sice kovšem neskončila. Obětavě se vrhnul po balónu Jaromír Bohačík, který vybojoval faul. A tohle je problém, protože to je 5. faul pro muže s číslem 3. Ano, LaQuincy Riddle, který si připsal 5. osobní chybu a do dnešního zápasu už nenakoukne. Na hřišti ho nahradil Mikuláš Chang. A tohle zkrátka není dobré. Bohačík úspěšný. Bohačík úspěšný. 100% zastávka na 6. 75-62, 13-bodový rozdíl, to už je značně nepříjemné pro hostující tým dnešního zápasu Ostravu. I když Chang se s tím bude chtít snažit něco udělat, i Bailey, který posílá na Štěpána Svobodu. Chang, tohle už je kňádek, o kterém jsme teď delší dobu neslyšeli. Svoboda. Podívejme, jak to krásně vybojoval Lempotry, ještě na balónu našel Baileyho. Trio Bailey! Balón pro domácí. František Krylich se až po delší době dokázal uvolnit. Mikuláš Chang je v něj opravdu natěsno. Tohle už je Bohačík, svou levačkou vyslal tuhle dalekonosnou střelu, která sice neskončila tam, kde měla, ale nakonec doputovala až do rukou Františka Krylicha. Ten to vrátil Bohačíkovi, který si neskutečně prohrál s Baileyem. Další útočný doskok pro Nymburk. Tohle si Ostrava musí pohlídat, jestli chce ještě pomýšlet na vítězství. A Ty Landberg, nejlepší obránce letošní sezóny, skóruje krásnou střelou za 3 body, kterou zvýšil na 14-bodový rozdíl, který je samozřejmě pozitivní pro jeho tým.
Bailey má 10 sekund na to, aby zakončil. Adrio Bailey si došel alespoň pro faul. Samozřejmě na hrací ploše jsou teď dva bratři. Dnes jsme to ještě nezmínili. Domácí hráč s 11 Matěj Svoboda a hostující hráč v bílém dresu s číslem 88 Štěpán Svoboda teď dokonce stojí vedle sebe na tom doskoku. To jsou samozřejmě krásné momenty, které basketbalu patří a možná hezčí moment, který já jsem zažil, tak je, když si Petr Benda zahrál se svým synem. To bylo opravdu kouzelné, ale tohle tomu má jistě dost blízko a srdečný zápas je to i pro bratry Svobody, kteří se dnes a v tuhle chvíli také proti sobě postaví. Tak uvidíme. Letí má navrch právě Matěj Svoboda. Který je o 4 roky starším bratrem. Matěj se narodil v roce 1996, Štěpán až v roce 2000. Věřím, že koukají i rodiče bratrů Svobodových, takže tímto na dálku zdravíme. Ale teď už se pojďme vrátit zpět do hry. Opět u tohoto verdiktu byl Matěj Svoboda, takže o těch Svobodech se teď mluví opravdu mnoho a mluví o něm i tabule, protože na tabuli připsal se první osobní faul Matějovi Svobodovi a Martin Kňádek si odstřílí 2 trestné hody. Kňádek snížil na 78-68, takže 10bodový rozdíl. Zbývá 36 sekund do konce třetího dílství dnešního zápasu. Stefan Brown našel Bohačíka, ten si nevěřil hned z první vypálit, ale Brown už si věří. Stefan Brown neúspěšný. Lemboldry, proti němu stojí František Rylich, zbývá 20 sekund, ale rozdíl mezi časem a shot clockem jsou nějaké 2,5 sekundy. Audrey má 10 sekund na zakončení, stále Audrey posílá na Kňádka, ten si nevěří, na rychlou střelu, chce vrátit Audreymu, nakonec našel Čanka, dole ještě Ivánek, ten si chtěl dojít alespoň pro foul, 2 sekundy, zkusí tenhle half court shot, ale to nebylo vůbec špatné, velmi blízko. Měl teď kříž k tomu, aby trefil, nicméně po 30 minutách má americký guard Lamb Audrey. No a právě Lamb Audrey, který přišel do České ligy už v roce 2014 poprvé v dresu Jindřichova Hradce, rozehrál první útok, který zakončoval Martin Kňádek, nicméně nebyl úplně úspěšný. Úspěšný nebyl ani na druhé straně Stefan Brown. Kňádek doskočil, posílá Čanka do rychlého protiútoku, Mikuláš Čank nakonec udržel tenhle balón. Zpomaluje a bude se hrát postupně. Lamb Audrey, proti němu je Vojta Hruban. Čank, dole je Kňádek na Stefana Browna, to je velký mismatch. Bylo pískáno. A Ryan Holt teď nečistě bránil svého hráče, kterým byl právě Mikuláš Čank. Pro Holta, který je na 13 bodech, je to třetí osobní chyba. V závěsu mu je Brown, ten má 12 bodů a Bohačík, ten jich má 11, takže to jsou top 3 střelci domácího týmu. A útočný faul Martina Kňádka. Víme ještě z opavských let u Kňádka, že se toho absolutně nebojí. A Kňádek rád hraje tvrdě. Tohle bylo opravdu odpískáno. Stefan Brown, velmi dobře, tam teď Ivánek vypomohl, se říká quick show a tohle je Stefan Brown, putback dunk, omlouvám se, Nigel Caesar,
Tak tu první střelu vyslal Stefan Brown, naštěstí Caesar tam byl včas, teď ještě zdvojuje Svobodu, podívejme na to, Ostrava ve velkých problémech a je pískáno 8 sekund, ve kterých to nestihla Ostrava. Tak to byl takový dunk, že mi plně prohodil jména amerických guardů a pivotů v nymburském dresu, ale ještě jednou výborný putback dunk Nigela Caesara. Podívejme na to. Exkluzivně načasoval ten výskok, který má Caesar neuvěřitelný a zatloukl balón do oranžové obroučky. Krásná akce, možná nejhezčí v dnešním zápase. Takže jak vás u televizních obrazovek, tak diváky tady v hale. Teď Caesar jistě potěšil, včetně i mě samozřejmě. Kdo bude chtít potěšit svůj tým je i Vojta Hruban a potěšil ho. Další 3 body, rozdíl je 15-bodový, 83-68. Zatím sledujeme hodně ofenzivně laděné utkání. Chang si teď porodil, ale vlastně neporadil s těsnou obranou. Holt, Caesar, tohle je velká situace, 3-2 nakonec vyhrává, ale Ostrava Mňádek. Tohle už možná nemusel přihrávat, mohl jít do zakončení. Chang byl faulován. Stefan Brown si připisuje druhou osobní chybu. Svoboda, Michal Svoboda samozřejmě, Mňádek, který ale ztrácí balón, opět je tam Tylen Burns, který si připisuje další zisk, Bird, Eurostep a došel si pro faul. Je to střelecký faul, osobní chybu si připisuje Svoboda, kterého teď máme možnost sledovat a Tylen Burns jde na čáru trestných hodů. Jak už jsem zmiňoval, začal v Evropě v gruzínské lize. Poté hrál rakouskou ligu za Flyers Wales, tam se vyzkoušel mimo jiné i Alpe Adria Cup a odehrál jeden zápas proti Pardubicím, dal 17 z 50 bodů svého týmu, ale celkově se mu v Alpe Adria Cupu dařilo 19 bodů, 7 doskoků, 3,3 zisku a 2 bloky na zápas. V rakouské lize ty průměry byly dost podobné. No a potom, po téhle štaci v Rakousku si vyzkoušel působení na Islandu, a sezónu 2022-23 dohrával ve Finsku za tým Pirinta. Tam měl skvělé průměry 16,3 bodů, 5 doskoků, 2 asistence na zápas. A tím si opravdu pomohl a udělal velký krok dopředu do Adriatické ligy, kde si ho vybral tým Borac Čačač. A hrál třeba i s Partizanem Bělehrad nebo Červenou hvězdou a Tylen Bird! Akorát o něm mluvíme a Bird se nám takto připomíná, neuvěřitelně rychlý, efektivní a explozivní dunk, který nám tenhle Američan s mnoha zkušenostmi nabídl. Oddechový čas, který si bere trenér Adam Choleva. Je to druhý timeout v dnešním druhém poločase, který si Choleva bere, takže už jen jeden timeout má k dispozici. No a Tylen Bird teď využil své zkušenosti nejen ze srbské ligy, kde hrál proti neskutečným týmům před neskutečnou diváckou kulisou. Ale opět je to zisk a opět nám Bird dokazuje, proč byl vyhlášen nejlepším obráncem celé ligy. Viděl jsem rozhovor, myslím, že i vy jste ho mohli vidět v tom poločasovém programu. No a když přišla otázka na Tylena Birdse, kdybys měl vybrat jiného nejlepšího obránce ligy, koho bys vybral? Tylen Bird odpověděl, to je snadné, Fanda Rilich, jednoznačně, upřímně, my bychom si měli tuhle cenu pro obránce roku rozdělit, patří nám oběma. To jsou slova Tylena Birdse, který je opravdu skvělým hráčem, skvělým člověkem a hlavně skvělým obráncem a i smečařem, jak můžeme teď sledovat. Vracíme se zpátky po oddechovém času hostujícího trenéra Adama Cholevy, head coach Nové Hutě Ostrava. No a právě Ostrava má teď balon. Lempotry se stará o rozehrání balónu. Podívejme, jako myška teď sebral Stefan Brown balon. A Adrio Bailey teď takticky fauloval
Brauna, který si to teď úsměvně vysvětluje s Brownem. Tuším, že mu určitě říká něco, že to je zlodějíček, o kterém Bailey opravdu nevěděl a vzal mu tenhle balón. Tak po krátkém startu, více jak 2 minuty jsou odehrány, tak těch faulů už bylo odpískáno dost, dohromady 5 v téhle čtvrtině. Teď sledujeme Nigela Caesara, který si přepsal další 2 body. Ňárek to teď myslel dobře, chtěl to poslat na škrance, tenhle nedokázal přijmout balón. Caesar, úžasná otočka, Nigel Caesar s faulem! Úžasné chvíle teď zažívá americký pivot Nigel Caesar. Skvěle teď hraje, opravdu úžasný výkon tohoto muže. Muž, který začínal s profi basketbalem na Univerzitě Texas. 2krát pomohl vyhrát základní část konference. V závěrečném roce měl průměry 10 bodů, 6,5 do skoku a 1 blok na utkání. Svoje první evropské angažmá odehrál ve Finsku za tým Pirento. No a tady v českém týmu Era Basketball Nymburk skóruje ještě ten 1 bonusový trestný hod. Svoboda, který brání Lemba Autryho, ten je na balonu opět delší dobu, poslal dál na škrance, dole je to Bailey, který to zkouší přes Svobodu, ale tohle byl velice nepřesný pokus, který si bezpečně rozskočil Stephen Brown, ten už zakládá rychlý protiútok, Matěj Svoboda z podběhu skórovat sice nezvládl, ale opět tam byl Nigel Caesar, který získal další střelecký faul a opět a zas bude střílet trestné hody. Nigel Caesar 2023, to byl rok, kdy se poprvé přesunul z Ameriky do Evropy. Šel právě do finského týmu Pirento a tam se stal doslova hvězdou finské ligy. V 19 ze 32 zápasů si připsal double-double a v průměru sbíral 14 bodů a 11,5 doskoku na zápas, což je skvělé. Byl nejlepším doskakovačem, byl i nejlepším blokařem celé ligy a co se týče střeleckých výkonů, tak byl 4. nejlepším skórerem celé finské ligy. To je krátký životopis Nigela Caesara, teď Lamb Autry, který poslal na kolena Matěje Svobodu, ale musel pozastavit tenhle útok. Nakonec našel Baileyho a ten si taktéž došel pro faul. Takže 2 trestné hody čekají Adria Baileyho. Bailey, jak už jsem zmiňoval, hrál v Olomoucku. Nicméně úplně když začínal, tak on hrál dokonce americký fotbal v Louisianě. Takže to nebylo úplně od začátku jenom o basketbalu. Na konci minulé sezóny se dokonce stal hráčem měsíce právě v dresu Olomoucka. Šedesát 93-69. Ten rozdíl už je opravdu markantní a Ostrava už to má, doufám si říct, až nemožné proti několikanásobnému mistru. Ještě otočit, ještě k tomu, když Hruban pálí další úspěšnou střelu za 3 body. Rozdíl tedy 27 bodů. A Nymburk 100% překoná tu hranici 100 bodů. Gňádek, ale tomu balon vyklouzl z obroučky pryč. Bude si tak moci odstřílet trestné hody.
teď už tedy Martin Kňádek, kterého si jistě mnoho lidí spojuje s Opavou, kde hrál předtím. Nicméně on se vrátil v podstatě domů. Je to odchovanec ostravského basketbalu. Tady s basketbalem opravdu začínal. Další věc, kterou mluvil, respektive konstatoval v tom rozhovoru, když přišel a podepsal s Ostravou, konstatoval to, že více jak 11 let hrál pod trenérem Čutkem a nutně potřeboval změnu. Tak to komentoval Martin Kňádek, kterého teď sledujeme na trestných hodech. Snížil na 96-70 pro domácí tým. Kňádek je na celkových 7 bodech. Holt, tohle byla catch and shoot střela za 3 body, která ale neskončila tam, kde měla. Holt si ještě doskočil díky Bohačíkovi, teď je to Svoboda, který vyzkouší svou střeleckou úspěšnost, ale jemu to také nevyšlo, na potřetí to také nevyšlo Holtovi, ještě je tam Caesar, Bohačík za 2 body, tohle bude s krátkým přešlapem, tak tohle bylo snad 4 nebo 5 střel, ani jednu nymburští hráči nedokázali proměnit. Tohle byla velká střelecká smůla, co je ale nutno říci, že ostravští si vůbec neví rady s doskokem. Rozdíl je vysoký, 96-70, 26 bodů rozdíl. Šank se to bude snažit ještě trošku zlomit. Tohle bylo takové vysvobození od Martina Kňádka, Čanka, ale Kňádek nedokázal skórovat. Smůla se mu teď přilepila na konečky prstů, se kterými zakončuje tyhle střelecké pokusy. Stejně tak na druhé straně Holt, který se také nedokázal prosadit. Bailey, uvidíme, co nám nabídne. Tohle zavánělo kroky, pískáno však nebylo, koš stejně nepadl. Divoká sekvence, Holt tak teď už konečně prolomil to střelecké neštěstí. A skóruje. 2 body chybí nymburským basketbalistům, aby překonali magickou hranici 100 bodů. Kňádek 2 body, to nebudou, ale budou to 2 trestné hody Martina Kňádka. Kňádek je druhým nejstarším hráčem celé sestavy Nové Hutě Ostrava. Starší už je jen Lamp Autry, ten je ročník 1989. Tedy rok starší ještě než Kňádek. No a Autry, to je opravdu známá tvář, který vyzkoušel, možná bude jednodušší říct, jaký tým v Česku nevyzkoušel, protože opravdu strávil mnoho sezon v mnoha týmech, je spojen jak s Jindřichovem Hradcem nebo se Slunetou, ale hrál třeba i v Nymburce. Takže opravdu mnoho dresů, které si Lamp Autry vyzkoušel. Je to takový Dennis Schröder v rámci NBA, který těch týmů taktéž vyzkoušel už mnoho. Podle jeho instagramového profilu si s tím ale hlavu neláme. Dává vtipné obrázky do svého feedu, kde má svůj dres rozdělen na několik barev, na barvy těch týmů, ve kterých hrál, ale to je NBA. My se vraťme zpátky do NBL, Národní basketbalová liga. Nymburk zatím poráží Ostravu 98-72, zbývá 4 minuty a 20 sekund. Adrio Bailey je foulován při střele za 3 body. Je to tak, Bailey, který vynikal jako obránce v americkém fotbalu. Četl jsem s ním rozhovor a opravdu se diví a je pro něj až neuvěřitelné, kolik krásných žen v tuzemsku každý den potká, aspoň tak mluvil ještě ve starším rozhovoru v minulém roce. No a zároveň je to muž, který obdivuje umění, ačkoliv sám nějakým velkým kreslířem a umělcem není, rád se uměním kochá a v Česku ho našel opravdu dostatek. To je Adrio Bailey, který teď střílí na trestném hodu.
Bailey úspěšný, snížil na 75-98, pokud na skóre koukáme z pohledu týmu, který je dnes v bílých dresech. Vidíme, že vytáh zónovou obranu, Chang a Autry jsou nahoře, dole to tam střeží Gňádek, Ivánek a Bailey, nicméně recept na tuhle zónovou obranu našel tým Era Basketball Nymburk. A je to tak, 100 bodů, které teď zapsali nymburští hráči. Magická hranice je opět pokořena. Magickou hranici překonal s 11 na zádech Matěj Svoboda, takže i jeho čeká v uvozovkách ten trest do kabiny. A vím, že jsem vám v minulém přenosu sliboval, že se podívám a zjistím, jaký je opravdu trest za to, když někdo překoná hranici 100 bodů, ale musím se přiznat, neudělal jsem to. Takže vám to zatím neřeknu, ale těch zápasů bude ještě mnoho a mnoho jich bude právě na domácí polubovce, kde se společně na sebe můžeme opět těšit, takže to už opravdu zjistím. V tuhle chvíli je to dechový čas Adama Cholevy, který už si vyplýtval opravdu maximální počet timeoutů. Skóre je 100-75. Jsme zpátky, timeout, který má 1 minutu, je u konce, zbývá 3 minuty 20 do konce celého zápasu. Teď už prodloužení vyloučit opravdu můžeme, protože ještě Jakub Tuma zvedá ten náskok, který je opravdu velký. 27 bodů rozdíl, 102-75. Tady už to bude jen o tom bezdraví dohrát. Chci říci, že playoff série se hraje na 4 vítězné, takže maximální počet zápasů může být 7. To ale neočekáváme od téhle série. Další 2 zápasy se budou přesouvat do ostravské haly Tatran, aby to domácí prostředí bylo i na straně Ostravy. Takže pokud chce Nymburk dojít až k titulu, samozřejmě s čistým štítem, jak se říká, s tím, že neprohrají jediný zápas, tak od startu playoff musí vyhrát 12 zápasů za sebou. 4 zápasy v téhle čtvrtfinálové sérii, 4 zápasy v té semifinálové a 4 v té koncové finální. Rilich nakonec dobil tenhle balón, tohle zavánělo kroky, nakonec ale udržel své těžiště Rilich, který byl ale výborně ubráněn Ivánkem. 2 minuty a 10 sekund zbývá do konce 4. čtvrtiny. Ivánek, Autry, dole je Gňádek, který se tam pere s Tumou. Gňádek nakonec dostal balón. Chtěl ještě schodit na Baileyho, ten se ale balónu nedokázal zmocnit. Kdo ale ano, je Mikuláš Chang. 7 sekund na zakončení má teď Autry se svými kolegy. Autry ale pálí za 3 body, balón vyklouzl pryč. Tenhle koš bude přidělen, respektive ne koš, balón bude přidělen stojícímu týmu Nová Huť Ostrava. A s 10 přichází Matěj Snopek, kterého jsme delší dobu na hřišti neviděli. Střídá důležitého pivota Ostravy Martina Kňátka. Autry, tohle je Bailey, který si chtěl pohrát s křížem, ale nedokázal to, padá na zem. Ještě útočný doskok a kříž už vybíjal do rychlého protiútoku, teď mu Bailey dal koš.
Úplně jsem zapomněl zmínit, že už máme 3 vyfoulované hráče, opravdu těch foulů bylo odpískáno obrovské množství. Na hostující straně je to Rido a Svoboda, Michal, kteří mají 5 faulů. A teď je to ještě Adrian Bailey, 3. vyfoulovaný hráč. Na domácí straně je to pouze J. Thomas Shumate, který má 5 faulů na svém kontě. Takže dohromady 4 vyfoulovaní hráči. Opravdu sudí dnes z fauly nešetřili. Je to obdivuhodné množství. – 28 faulů odpískáno Nymburku. Jakožto domácím. A 27 Ostravě. To je obrovské množství. Celkem tedy 55 faulů, které dnes sudí odpískali. I proto má zápas už v tuto chvíli přes 2 hodiny a ještě nejsme u konce. Neskutečně dlouhý zápas, jeden z těch delších, co jsem v poslední době měl možnost komentovat. Teď už ale sledujeme Škrance, který má 2 sekundy na zakončení, už musí pálit tohle, ale stihl opravdu v posledních chvílích. 102,80, Hrylich zachránil tenhle téměř ztracený balón. Tuma si bere do svých rukou oranžovou kouli. A za 3 body to zkusil Matěj Svoboda. Autor tedy překonání té stabodové hranice. Posledních pár sekund zbývá 40 konkrétně. Individuální akce Mikuláše Čanka, který ještě vyhodil na Odrio, ten má 5 sekund na to, aby vypálil, to také stihl, avšak nebyl úspěšný. Tuma trošku zpomaluje hru, bude tu spolupráce s Martinem Křížem. Tuma našel, nebo spíš chtěl najít Ryana Holta no look passem, jistě se inspiroval od Ondry Sehnala, mistra asistencí, nejlepší nahrávač celé základní části. A i teď vede tabulky asistencí. Hrylich nakonec se uvolnil. Hrylich to pálí za 3 a Hrylich je úspěšný. Skvělá práce tohoto odchovance Nymburské akademie, který se tak dostal na 3 body. Byl to jeho vůbec první koš v dnešním zápase. Tady se ještě hrát bude. Chang si připsal další body. Dostal se tak na 17bodovou hranici. Nicméně je dobojováno. Druhý zápas playoff série mezi Nymburkem a Ostravou končí opět ve prospěch Nymburka. Ten první zápas vyhráli Oparník a tady dnes na sportovním centru v Nymburce během dalších 24 hodin opět vyhráli a taktéž Oparník. Finální skóre dnešního zápasu je 105-82. Na zápase je to teda 2-0. Nejlepším střelcem na domácí straně byl se 17 body Nigel Caesar. Na straně hostů to byl z 20 body nakonec Adrian Bailey, ale chtěl bych pochválit i Mikuláše Čanka, jakožto mladého talenta, který dnes hrál také opravdu fantasticky. Takže je to tak 2-0 na zápasy. Tahle série se teď přesouvá do Ostravy na halu Tatran a vy si dnes určitě nenechte ujít i další playoff série Armex Energy Děčín proti Sršní Fotomate Písek a Sluneta Ústí nad Labem a Basket Brno. Budete si muset ale vybrat